Jako možná trochu volnější, aspoň ten úvod. Přestávku jsme si dali, já jsem se taky trošku srovnal. Omlouvám se, bylo mi trošku, byl jsem unavený hodně. Dáme se ale do toho. Podívejte, začněme tím, než si tady vybereme text, který budeme teda, na kterým si ukážeme některé ty technické aspekty, jak se ten text čte a co znamená. Já bych dal teď chvilku právě prostor dotazům. Jestli už z té první přednášky, pokud pro vás nebyla příliš ubíjející délkou, anebo to jinými aspekty mého přednesu. Prostě teď je příležitost, jestli vás k tomu tématu, co tu bylo řečeno, něco zvlášť teda zaujalo, nebo naopak jste přesvědčeni, že jsem něco naprosto zazdil nebo zkrátil a chtěli byste se teď třeba, abych to ještě 5-10 minut rozvedl. K té první části, k té úvodní, k tomu kontextu. Můžeme o chvilku počkat a když se někdo ozve, tak prosím. Mě tam zpadlo, že vy jste zmiňoval, že Paříži vlastně se vedli dlouho jeho chvíli diskuze o tom, jestli teda by vůbec vyučovat Aristotela. A proč tedy? Mě teda možná fakt zajímalo jako ten historický aspekt, jako proč teda o tom takhle diskutovali, když prostě přece jenom ta filozofie byla vnímána, jo, prostě jako takový ten bunt, od kterého se dá začít, nebo jako to bylo ještě jako to období, kdy jako nebylo jasné, jestli jako církev do toho se chce pouštět, to bylo zvětšení. Ta otázka byla zcela legitimní, protože Aristoteles nepředstavoval vůbec nějaký základ filozofie. Všimněte si, jak se ta fakulta jmenovala, v mnoha zemích se ještě jmenuje. To je hezké téma, to se týká právě vůbec jako dějin filozofie, já si ho troufnu trošinku rozvést, jenom jako v našem teda samozřejmě kontextu, ale ta otázka je velice trefná. Podívejte, co dělali ty fakulty, jak se vůbec jmenovali. Jmenovali se Facultates Artium. To byly artistické fakulty. V některých zemích se do dneška filozofické fakultě říká artistická fakulta. Co tam dělali? Vyučovali 7 svobodných umění. Že si pro dialektiku brali Aristotela, no budiš, ale pro zbytek ne. A o tu dialektiku, to znamená, řekněme, organon. No, aby jsme zase je nepřecenili, řekněme, kategorie a ovyjadřování. No a zbytek nic, zbytek je Boecius, Pythagoras, různý, to by byla, jo? Mimochodem, tahle otázka mě zaujala z jednoho důvodu, protože přesně tímhle programem vyučuju v Římě dějiny středověké filozofie. Ne jako dějiny filozofických aspektů sporu mezi teologií na teologické fakultě, ale jako dějiny fakult 7 svobodných umění. Já nepopírám příspěvek teologů na ty filozofické aspekty na teologických fakultách. Ty jsou určitě zajímavé, někdy byly skutečně geniální, byly klíčové, ale to prostě, a rád bych to i obhájil, tuhle tézi, to není základní, jako základní linie dějin středověké filozofie. Jestliže bereme středověkou filozofii jako vědeckou disciplínu, tak ta se odvíjela institucionálně na fakultě artistické, na fakultě svobodných umění. Tam měla svůj program. Oni už od 12. století takhle chápali, oni ji malovali vlastně jako královnu. Mám to tady všechno, samozřejmě, kdyby měl vidět, jo? Královnu, která je vlastně složená, nebo obklopovaná, nebo dokonce na některých kresbách emanuje 7 dalších panen, to je 7 svobodných umění, a to je filozofie. A tam je Aristoteles 1/7. Takže, a navíc o tyhle knihy se nikdo nehádal, takže vlastně ta otázka byla docela jako nová. Ale byla šokující, protože ty první apoštolové Aristotela, to byl například Almeric z Beny a David z Dinantu, no tak ty skutečně přinesli Aristotela v podobě, který mluvíme teď o těch našich knihách reálných, že Bůh je složen z hmoty.
No tak já si řekli, jako ty teologové, no tak takovou filozofii to si můžete nechat, že jo. No a teď prostě jako trvalo nějakou dobu, než teda, řekněme, se viděli i ostatní texty, než byly lépe přeloženy, než prostě řada lidí, jako třeba Albert Veliký nebo Robert Grossateste z Lincolnu, jako řekli, ale podívejte se, to jako opravdu to jako je velice vážně míněno, dokonce i řada jako někteří patrističtí autoři jako ho uznávali a tak dále, takže to byl určitě jako proces, který netrval nějak nekonečně dlouho, trval tak asi 30 let, ale prostě tohle to se jako překlenulo, takže na začátku oni by klidně mohli pokračovat dál ve svém svobodných umění a Aristotela maximálně vytáhnout na logiku. Řada filozofických fakult to takhle dělala a i potom. A i když toho Aristotela nakonec přijali, tak přijmout metafyziku i na filozofickou fakultu bylo, no, tak řekněme, možná pro doktorandy. Byly fakulty, které vůbec metafyziku neměly, filozofické fakulty. Takže, a i když jí měli, i když přijeli Aristotela se vším všudy, no tak ale furt měli 60-70% sedmi svobodných umění. Se zeptám, co to tvrzení, když se řekne, že Bůh je soucno? No to je zajímavý, ale já se opravdu obávám, že tady zrovna nejsme jako, já vím, no. Pokud bychom se k tomu měli vrátit, samozřejmě to byla úplně samostatná přednáška, ale to se tady opravdu nějak teď úplně do toho nám nezapadá. Já bych ještě rád spíš odpověděl, jestli jsou to dotazy přímo k tomu. Můžeme se, neříkám, že to jako nemůžeme o tom mluvit, ale přeci jenom, pokud je ještě o ten kontext Tomášova komentáře na fyziku, tak bych dal přednost těmhle otázkám, jestli tady jsou. Prosím. Já bych se omlouvám teda za svoji neznalost, ale vlastně tam překvapil ten překlásky arabštiny. A já jsem chtěla vědět vlastně, prostě nenalezám tam tu kontinuitu, tak kde to skončilo vlastně ta arabská vzdělanost, nebo kde se vytratila, že je to víme, že to existovalo, ale nějaký to málo známe, si myslím, tak jestli byste to mohli trošku jakoby rozšířit. No, to je zajímavá otázka. Děkuju, to naprosto chápu. Je to právě tady v té době, o které mluvíme. Víte, kdybychom měli být skutečně poctiví, tak by to byla dlouho dalekosáhlý výklad. Ale když mi dovolíte trošku zjednodušení, tak se dá říct, že prostě ta racionální vědecká filozofie v arabském světě končí s Averrohem. Říkám výslovně v arabském světě, protože do něj třeba i částečně patří Maimonides, protože řada, vlastně většina židovských filozofů psala arabsky, protože to sami považovali za přesnější filozofický jazyk, líp se šířil a oni často pracovali na dvorech těch arabských kulturních veličin, to znamená, v tu dobu samozřejmě Židé už dávno žádný svůj stát neměli, takže buď žili vlastně v diaspoře křesťanské nebo v diaspoře islámské a v té islámské prostě přijímali běžně ten arabský jazyk, takže ona ta arabská vzdělanost zahrnuje vlastně i filozofii třeba židovského vyznání nebo původu. No a dá se říct, že tohle období, nebo aspoň to významné období té filozofie, prostě končí s Averrohem, to znamená někdy v roce teda 1198, nebo prostě 1200 plus minus. Důvody. Na důvody bych byl hrozně opatrný. Možná, že vás překvapím, ale myslím, že tady příležitosti jsou určité věci, které nejsou úplně obvyklé nebo překvapující. Já zastávám názor, že, a rád bych ho i obhájil samozřejmě, že že historie není věda, protože nedokáže dát odpovědi příčinné,
Prostě já jsem přesvědčený, že my neznáme příčiny historických událostí, my známe jenom možná pravděpodobné příčiny historických událostí, případně je věříme na základě určitých svědectví a víceméně popisujeme fenomény v nějakém kontextu, ale jako nevím, jestli by si nějaký historik opravdu troufnul dát odpověď na otázku, jaká byla příčina jakékoliv historické události, zvlášť pokud se netýkala jenom jednoho člověka, ale i tak. No, tudíž bych se zdržel těch příčin, každopádně jedním z původních fenoménů, a ten nebyl jenom v prostředí islámu, ten samý problém ve stejnou dobu vzniká v prostředí byzantského pravoslaví, které v tu dobu už se jako náležitě odděluje od té římské latinské církve. A každopádně tam společný fenomén je v obou táborech konflikt těch filozofů s náboženskými autoritami a otázka sporu je prostě, nakolik to, co říkají jako filozofové, je slučitelné s jejich vyznáním. A to prostě jak v pravoslaví, tak v islámských státech. To jsou kalifáty v tu dobu. Není ještě žádná osmanská říše, jsou to kalifáty. Kalifáty v Evropě, kalifáty v Africe, kalifáty v Asii. No a ty tři kultury, řekněme ta latinská, katolická, arabská, islámská a řecká, byzantská, na to prostě zareagovaly různě. Ty poslední dvě řekly víceméně prostě k tomu zaujali stanovisko negativní, by to taky trvalo. Ale paradoxně, nebo prostě úplně naopak, nebo hodně odlišně na to reaguje ten latinský západ katolický, který zakládá univerzity. Neříkám, že tyhle otázky si nekladly, že tyhle spory neměly, to ne. Jakože by k tomu byli laxní, jakože by říkali, že přeci u nás katolíků můžete věřit, jak chcete, to je úplně jedno. Ne, oni ty spory jako měli dál, ale prostě řešili je úplně jinak. Neřešili je vůbec ne jako odmítnutím, marginalizováním nebo zazněním nějak filozofie. Řešili je frontálním střetem, ale filozofie pokračovala. Prosím. Jaký je podstatný rozdíl mezi scholastikou a atomismem? Jako podmnožina, řekněme, no. Ale není to úplně striktní. Protože scholastika si všímá formy, vědecké formy, atomismus obsahu. Takže se dá říct, hodně zjednodušeně, že tomismus je druh scholastiky, ale najdete i tomisty. Samozřejmě moderní, kteří jsou tomisty a nejsou scholastiky. Ty období byly dvě. Nescholastického tomismu zhruba v polovině 19. století, hlavně před vydáním Eterni Patris. A ve 20. hlavně v té druhé polovině. Promiňte, 5 minut. Jo? Myslím, že není moc dobře, tak musíme to nějak říct v obahu. Nicméně, myslím, že
nás tady nějak jako víc ještě, kteří jsme nějak jako kompetentní třeba odpovědat nějaký základní otázky, které se týkaly té první přednášky, tak myslím, že David Svoboda určitě taky znalý v té metafyzice základní tématu, které tady probíráme, tak jestli třeba máte ještě nějaké další jiné otázky, které se týkají té první přednášky. Já myslím, že je celkem dobře, že jsme tak nějak jako, že toto se vzali i trochu z takového toho historického hlediska. Možná vlastně, co já jim připomínu takovou jako základní věc, kterou z vás už jsou trošku s Tomášem seznámení, tak je samozřejmá, ale pro třeba některé z vás možná úplně samozřejmá není. Tedy, že právě Tomáš vyniká tím, že komentuje Aristotela a zahrnuje vlastně vůbec tu jeho filozofii do celku svého filozofického díla. Tím nejznámějším Tomášovým dílem, o které se budeme opírat i především v těch dalších dnech, vlastně všichni ostatní přednášející si vybrali především úryvky z teologické sumy, ale to není vlastně jediné Tomášovo dílo. Právě že těmi dalšími Tomášovými díly jsou právě komentáře k různým spisům, ať je to Písmo svaté, anebo je to Aristoteles. A právě co asi souvisí vlastně s tím naším tématem stvoření je, že Aristoteles byl filozof, který vlastně pozoroval a potom popisoval a filozoficky reflektoval vlastně ten hmotný svět. Fyzika je vlastně věda o mysloucnu, které je v pohybu, to znamená všechno, co je kolem nás hmotné a proměnlivé. A takto se můžeme říct vyjadřoval k tomu, co potom teologie nazývá jako stvoření. A přitom dospěl vlastně i tím komentováním, nebo tím popisem, tou reflexí vědeckou a zároveň filozofickou o tom hmotném světě k tomu, že tento svět kolem má nějakou první příčinu, nějakého prvního hybatele, který se sám nepohybuje, který je vlastně tím, které on nazývá spoustu nějakých dalších filozofických systémů a náboženských bohů. Takže to jenom říkám jako takový možná takový refresh toho taky důvodu, proč se zabýváme, proč třeba to je vybral právě ten text, který komentuje Aristotela. Myslím, že ty důvody, proč třeba právě ta fyzika je tak důležitá, už o té sám v té přednášce zmínil. Takže kdybyste měli třeba ještě nějaké otázky k tomu základu, proč Aristoteles, co a co třeba jako z toho textu je zajímavé, tak co je tam důležité, tak můžete zkusit zeptat a jinak budeme nějak. A ono tomu se říká přirozené náboženství tomu dílu, to je to, co, s čím přišel ten Tomáš. Vlastně on je tvůrcem té myšlenky přirozeného náboženství. Jak bys na to dobře odpověděl? No, já si myslím, že Tomáš je stoupenec toho napřirozeného náboženství. Samozřejmě byl křesťan. Ale Tomáš rozlišuje bojí. Já o tom budu mluvit zítra, tak nechci si to úplně vystříhat. Ale nejjednoduše, podívejte. Jsou to by si dali jako hodnosti, jo? Jedné podobnoci spát, chce se mi tady nejvíc. Jako nechce se mi tady zastupovat Efrema. A ta vaše otázka, úplně jednoduchá. Prostě Tomáš rozlišuje dvojí pravdy, které můžeme poznávat okolo. My můžeme poznávat svět, jak je kolem nás, a k tomu má přístup úplně každý člověk. A můžete ten svět chápat jako účinek něčeho a ptát se, jestli neexistuje nějaká první příčina určitě toho všeho, co je. A pak vlastně úplně každý člověk z poznání světa může podle Tomáše dojít k poznání Boha. A jsou nějaké pravdy, které takto poznáváte. A na tomto základě můžete
hovořit o něčem takovém, co jste nazval tím přirozeným náboženstvím. Já ten pojem mám samozřejmě spojený především s osvícenstvím z novověka. Ale to by Tomáš nebral. To je prostě přirozené poznání Boha. No a pak se nám, pak můžeme Boha poznávat skrze víru zjevení. A takové to poznání Boha je samozřejmě dávno jenom některým vírou. To je jako tak přirozené. To je prostě křesťanství třeba. A já mám takový dojem, že to přirozené náboženství je prostě dílem až novověku, ale to je taková moje hypotéza, tak jak bych to sem asi pojmenoval. A můžu mít takovou trošku boční otázku, jen? Ano. Bylo to zmíněné v rámci té přednášky vždycky, a sice vzhledem k učitelům na filozofické fakultě v Paříži, a zmiňoval tam toho Boétia. Já jsem teda v rámci filozofické fakulty, jsme měli filozofii jako výbor. Vzpomínám si, že už je Matoc, teda on taky mluvil. A já si ale že už nevzpomínám, o koho vlastně šlo. Vzpomeneš si náhodou, nebo jsi by to viděl někdo jiný, něco o Boétiovi, jenom krátce. Kratičista Boétius to byl, někdy se mu říká, poslední Říman a první spásty. On se narodil v roku 480 po Kristu a zemřel v roku 525 po Kristu. Pocházel z takové aristokratické rodiny Anicium a co u něho je zajímavé, no, on to byl člověk, který studoval jako jeden z posledních na té Platonské akademii. Vzpomeňte, kdy byla zavřena ta Platonská akademie. 529. A Boétius umírá 525, to znamená, 4 roky po jeho smrti byla zavřena, takže on byl jeden z posledních, který na té Platonské akademii studoval. Byl to člověk, který měl vynikající filozofické, teologické vzdělání. A zároveň to byl člověk, který měl prostě politické ambice. Stal se prvním konzulem v té říši, myslím, že to byly Ostrogoti nebo Vizigoti. To znamená, on se dostal do té nejvyšší politické funkce. A ta se mu vlastně stala osudnou, protože on byl obžalován z toho, že připravuje nějaké spiknutí. A z té nejvyšší pozice politické, samozřejmě byl velice bohatý, tak se ocitl ve vězení. Ocitl se ve vězení a v tom vězení má nějakou dobu, ví, že bude popraven. A v tom vězení se píše to svoje nejvýznamnější dílo, De konzolacione filozofie, to znamená utěka z filozofie. U nás pak to psal rád. Už jsem si věc, už je tady do CFR. A ten Boétius je teda ještě jedno, dotáhnu o tom myšlenku. Boétius je významný tím pro dějiny filozofie, že pochopí, co se stalo v té Evropě tak naprosto zásadně. Prostě přišly nové germánské kmeny, obsedly tu území Římské říše. A teď je ale, co se týká té kulturní úrovně Římanů, těch Germánů, tak ty Germáni o tom jsou mnohem hůře. A on pochopí, že je potřeba ty Germány učit. To znamená, začne překládat, má ambici přeložit celého Platona, celého Aristotela, zvládne jenom něco, ale ty jeho překlady slouží vlastně po mnoha staletí pro to, aby se seznamovali na tom latinském základě s Aristotelem a tady s tou prostě Tak Efremem, skočil jsem ti do toho. No, já jsem vyklidil pole, protože, jak jsem říkal, umlám se všem. Ještě tu otázku, že jsi nějaké hodnotu ten Boétius, o kterém mluvil otec, Efrem je jiný. To je profesor na artistické fakultě z Dácie. A toto vlastně je ten starý Boétius. Aha, to je takhle, tak oni byli dva to kolmy, že já jsem si připomněla tady. Jak seš na tom? No, nejsem úplně ve svý kůži, ale myslím, že tady to nějak uzavřeme, jestli tam jsou nějaké otázky, případně bych jenom stručně ukázal to dělení textu a pak uvidíme. Velice se omlouvám, je to taková nějaká naprosto nepředvídatelná indispozice. Takže k
tomu mému úvodu, případně i k těm kacířským myšlenkám o filozofii a dějinách filozofie, jestli máte nějaké otázky, je teď příležitost, případně já bych vyložil to dělení textu. Ještě se můžu zeptat. Prosím. Ale jste říkala, ale tam byl ten Avicenes a oni oba dva měli tu budou trošku odlišný přístup, ne? Velice, no, jako oba inspirování. Aristotelem ovšem, když to řeknu zase stručně, no tak Avicena velmi obdivoval ten svět platonský, řecký, tehdy už existující v arabštině samozřejmě, protože Arabové na tom byli s překladem mnohem líp než latiníci. No a Averroes teda se opravdu držel velmi, velmi striktně textu Aristotela a dokonce často i Avicenu kritizuje a vyvrací. Takže jako je mezi nimi něco hodně společného, to je teda jako čerba a láska k Aristotelovi, ale ty přístupy jsou odlišné. Je to hodně podobné tomu, co bylo potom v Evropě, kdyby jsme ho třeba srovnali, já nevím, s Duncem Scottem jako představitel Aviceny a Sigrem z Brabantu jako představitelem Averroa, to je tak zhruba jako mezi nimi ten rozdíl. Já bych se jenom ještě zeptala na to, co to takový komentář je, nebo výklad. Je jeho aspirací výlučně porozumět, anebo přemyslet? To je velice choulostivá a delikátní záležitost. Ty texty, ty výklady můžou mít opravdu jako historický kus od kusu různé cíle. Dokonce může existovat i výklad, který prostě má jenom zdůraznit pozice toho textu, aniž bys to mal vyjadřoval. Ve středověku je to docela vzácné, protože ti filozofové, ať už byli z jakékoliv školy, tak byli jako pro pravdu zapálení, jako ta pravda přeci jen pro ně byla dost mnohem víc jako třeba důležitější, takže takové ty čistě akademické jako objasňování textu existovalo, pozor, existovalo, ale jako většina z nich do toho vkládá tu svoji filozofickou, jako ten pohled, jestli to teda je pravda nebo není pravda. No a Tomáš konkrétně i v tomhle důsledně, opravdu důsledně spojuje obojí, to znamená objasnění textu, když text koriguje, to uvidíme právě dneska, nebo možná zítra uvidíme, tak ho koriguje aristotelovými texty, jinými slovy, ke korekci skutečně velice erudovaný myslitel používá texty toho vlastního autora, případně jinými, ale ne, že by z toho byla nějaká parafráze, že by se tam prostě vlastně ten původní text nějak úplně ztratil a do toho tam jako zaznělo jenom jako mínění toho komentátora. Takže to přesně u Averroa i u Tomáše nenajdeme. Je to rozhodně touha zrekonstruovat pozici Aristotela, ale podrobit ho i tomu pohledu filozofickému. A zajímavé, asi úplně to nejzajímavější, proč jsem vlastně to vybral, aspoň tady v tom oboru, je, že když narazí na texty, které by mohly narazit na křesťanské nebo islámské pravověří, tak tam necituje koncily a Bibli a papeže, ale cituje tam jiné texty Aristotela, které mu tuhle interpretaci neumožňují. A to je na tom asi jako filozoficky úplně nejzajímavější. No. Takže on se opravdu úplně až do poslední chvíle jako drží té čistě racionální cesty. V některých otázkách, ale to nejsou ty naše, tam řekne, tohle je filozoficky nerozhodné. To bylo možné tak i tak a jak se to stalo, my prostě to nedokážeme jako dokázat. To jsou třeba volby svobodné vůle Boží. Ale pokud ty korekce dělá, tak je dělá čistě filozoficky. Buď na základě obecně platných principů filozofie, jak se prostě používaly na všech těch fakultách, anebo pokud možno, a to je zvlášť jaksi úderné, když to dělá vlastními texty toho autora, kterého komentuje a vlastně mu dokazuje, když mu řeknu tak jako polopatě, no špatně
znáš sám sebe, protože předchozí knize bys tuhle konkluzi, tenhle závěr udělat nemohl, protože si sám hájil princip, který ji neumožňuje. Jo? A to je jako velice, velice, velice zajímavé. To třeba dneska opravdu jako dokáže strašně málo kdo. Jsou takový filozofové i dneska, ale to je opravdu velice vzácný. Důsledkem je v podstatě, že ten Tomáš v podstatě udělal z té filozofie služku teologie. No tomu bych se velice ohradil teda. To ne? To jako zaprvé vůbec ten výraz služka je, ano, on se objevuje v teologické sumě na začátku, ale to by byla, zase to by byl dlouhý výklad, že jo, ten, kdo slouží, kdo v tu dobu nejvíc sloužil. No, římský císař a římský papež, ne? To je přesně doba, kdy se Innocent III. Tak rád prohlašuje za služebníka služebníků boží, což přebírá samozřejmě od předchozích papežů. Ale jednak to, ten pojem sloužit, a zvlášť teologii, která je prakticky totožná s věděním božím, je opravdu v duchu té služby středověké, to znamená rozhodně to není otroctví, ale není to ani ten Johann z 19. století, co jako nosí čokoládu na stůl. Jo? Protože když se třeba právě podíváme na ten kontext služby, takový ten modelový kontext služby, no tak kdo byl pod koní papeže v tu dobu? Římský císař. Kdo byl vrchní číšník římského císaře? Český král. Jo? Takže jako postavit se na tyhle společnosti jako sluha mi nepřijde tak jako rozhodně degradující, to prostě jako opravdu není jako ani nějaký prostě nevolník černý pleti 19. století, ani prostě jako nějaká taková figurka dehonestující. Ale je to rozhodně služba ve smyslu, že jí dává vyniknout. A to je přesně úloha, kterou filozofie, jak u Tomáše, tak u tomismu, zastává. Tomistická filozofie není rozhodně žádná křesťanská filozofie ve vlastním smyslu slova. To byla tak jedna z otázek, které jsem tam navrhnul. Je to přinejmenším takzvaná ta křesťanská filozofie externí, ve smyslu, která inspiruje, případně koriguje, ale nikdy nevstupuje do vnitřní argumentace. A tím skutečně teologii slouží, protože ukazuje, co všecko filozofie může bez nezbytnosti víry poznat. A zároveň to, co teologie sice z nezbytnosti zjevení a víry pravdivě předkládá, tak jak to zasadit do kontextu jiných věcí, které víme, třeba z jiných věd, a zároveň v tom vidět i tu boží logiku nebo ten boží plán. Takže já bych řekl, ano, ten výraz služka teologie u Tomáše existuje, ale je opravdu plně nesen v tom téměř rituální služebnosti středověkého pojetí sluhy na těch vyšších úrovních, protože on je vlastně, ta filozofie je služka teologie, že jo? Teologie je, to není věda o Bohu, to by Tomáš rozhodně nesouhlasil, že jo? To je prostě především to vědění boží a tak dále. No tak je to vlastně prostě skoro kněžská služba, ta filozofická. Levická, řekněme, no, aby jsme to zase nepřestřelili. Je to taková jakási služba levity, no. Jáhna pod jáhna, nic negradujícího. Tak jako římští císařové přisluhovali třeba při ekumenických koncilech, že jo. Císař Zikmund v Kosnici zpívá evangelium, nebo lekci jako pod jáhne. To je prostě jako taková opravdu velmi vznešená vize služby. Další, prosím, prosím. Já jenom tam k té debatě, které zaznělo, paní říkala ohledně toho islámu a snadu rozumu. Já bych jenom k tomu asi takovou poznámku, že vlastně tenhle ten vývoj toho
uzavírání se islámu vlastně racionalismu je popsaný v literatuře, vlastně v češtině třeba v teologických textech to vyšlo, Lefrejovi to psal, a nejenom tedy, třeba Melo, ta další autoři, dřívějška. A v podstatě tam jde o to, že možná to by si doplnil trošku, možná i nesouhlasit, že jste říkal, že to historicky není doložitelné. Ono v podstatě jsou i doložitelné konkrétní rozhodnutí konkrétních kalifů právě od toho 12. 13. století, kteří vlastně ten směr, který byl ten racionalistický, jako systematicky potlačil. To já vím. Ano, to máme, ale ta otázka zní proč, že jo? Proč se jim to prostě včera líbilo a dneska nelíbilo? No, třeba bylo to vysvětluje tak, že do toho zhruba 12. století většina obyvatelstva byly vlastně původně vlastně nemuslimské obyvatelstvo a postupně, jak vlastně ten islám jako prokvasil tu společnost, tak vlastně, protože ten islám je jako neslučitelný s racionalismem de facto, protože není, aspoň to je teda jako v podstatě bylo to napíše, že on není, on je natolik voluntaristický, není to vtělený náboženství, ale jako aplikují to vůžinku jako doslovno, vypadá ten rozhodat je vlastně jako zbytečný. No, já nejsem znalec islámu, jenom třeba bych řekl, že každopádně v tomhle duchu jako apologeticky proti mluvili všichni, zdaleka ne Averroes, ale prostě všichni ti významní islámští myslitelé a připomínám ortodoxní islámští myslitelé, to znamená Averroes nebyl považován za pravověrného muslima, ale prostě ti ortodoxní jako Al-Farabi, Al-Kindi a podobně, tak ty prostě jako říkají úplně jak svatý Tomáš, že jo, prostě, no, Allah seslal filozofii, aby prostě nám dala pochopení a nemůže být nikdy rozporu mezi tím a tím, protože Allah je jeden Allah, nám dal rozum, Allah nám dal Korán, jo, takže... No, ten rychlý to právě, myslím, že tam byly právě dva směry, jeden to tady ten v podstatě ten racionalistický a druhý ten jako mystický nebo voluntaristický. Že on potom vlastně někdy v tom 12. 13. století ten jeden proud, ten druhý úplně jako zlikvidoval. No a přesně to se stává v tu dobu, možná jenom trošinku trochu to díl trvalo a nebylo to možná tak brutální. Přesně to se stalo jako v Byzanci. Tam máte ještě v 11. století mnichy, biskupy, který tvrdí, že všechny výroky, které Kristus Pán prohlásil, prohlásil v sylogistické formě. A no, se moc nesmíte, ono je to možný. Jo? Ale tím neříkám, že je pronáší v barbaře, ale jsou silogizmy a silogizmy. A najednou prostě je to úplně nepřijatelný a dokonce by to vlastně nahrazujou jako protijet, není jako studium, já nevím, jenom řeckých otců a písma, ale vlastně spiritismus. Jo? To jako kde třeba ten byzantský episkopát končí mezi tím 13., 14., 15. století, no to je úplně jako dekadence, to je prostě opravdu jako vizionářství. No. To je zvláštní, ale proto jako říkám, proto si nemyslím, že historie je opravdu věda, protože prostě opravdu si myslím, že nemůžeme dát jako objektivní vysvětlení těchto myšlenkových pochodů v určitých skupinách etnicky nebo nábožensky. Můžeme je popsat, můžeme jako zjistit, řekněme, silné motivy, které třeba i oni sami uvádějí, ale kolikrát vy sám uvádíte nějaký motiv, který provází vaše jednání a on třeba ale není tou příčinou toho, že to děláte, že jo? Třeba kdybyste si vzali něco úplně bližšího, hodně zdokumentovaného, třeba druhou světovou válku, nebo první světovou válku, no tak kdybychom se začali bavit o jejich příčinách, no to bychom nikdy neskončili. A to máme tak zdokumentovaný, jako rozhodně ne islám ve 13. století. Já se zeptám na to, otázka šli. No, pardon, no, otec. Jo, Lukáš. Já jsem chtěl od nás, prosím, my jsme se možná trochu posunuli. Ano, ano, máte pravdu. Třeba k těm otázkám, tak tomu textu, protože jsou to poměrně náročné a přitom velmi důležité otázky po celé téma, tak je to pravda. Posunout tímto směrem. Jsem se zrušila asi sám. Otázka ta 4.5, na to se dá zodpovědět jenom tím dogmatem, že v začátku bylo slovo? No já si myslím, že ne.
A ani božský Aristoteles si to nemyslel, že? ale jako nevážně. Chcete teda přijít, nějaký ty konkrétní otázce? Přejete si teda tu, kterou? 4-5 jsou vděčný. 4-5 říká pán, jsou to ještě další návrhy. Já mám ještě technickou poznámku, která souvisí, my jsme nějak jako nepředstavovali ještě v rámci celkově, jak chceme postupovat na té letní škole. Ten smysl té práce ve skupinách, která začne dnes večer, je, aby těmi otázkami jsme se zabývali v těch skupinách. Aha, to jsem ani já nevěděl, já jsem nebyl na tom setkání. Jasný, ne, ale ten smysl je to, že ta přednáška, kterou máme nyní, nás má připravit na to, abychom byli schopni potom v těch skupinách o těch otázkách diskutovat. Což nezakazuje, že se můžeme teď něčím zabývat, ale to spíš... Výborně, ještě to beru, naprosto. I pro tebe, aby si nás spíš teďka připravil na to, abychom i za pomocí toho textu, který si přeložil, připravil pro nás, byli schopni se nad těmi otázkami společně zabývat. Naprosto děkuji za příspěvek, prosím vás, vůbec nechci, ale pardon, David se už tam hlásí další dobu. Já nechci do toho zasahovat, ale moc prosím, abychom se dotkli toho, co to vlastně je spoření. Ano, ano. Z toho nejvíznějšího hlediska, aby se nám objasnilo, co se tím myslí. Protože to asi zřejmě budeme potřebovat v tom další. Správný postřeh. Já možná tím rovnou začnu a pak udělám hned druhou takovou jako kratinkou intervenci a to bude teda jenom jako objasnění těch čísel, těch paragrafů, aby jsme pak jako věděli, o čem bude. Ale tohleto je samozřejmě naprosto k věci. Můžeme se přesunout, oče Lukáši, do toho překladu, přesně tak. A úplně nahoru je ten první text, je právě z té knihy sentencí. Tady, tak. Já jsem samozřejmě s touhle otázkou počítal, protože nemá smysl mluvit o stvoření, aniž bychom si ho teda nějak definovali. A Tomáš Akvinský už za dob svých doktorandských let, tedy když komentoval druhou knihu Petra Lombardského, to znamená, to jsme někdy v roce 1253, tak k tomuhle zaujal nějaké stanovisko, stvoření tam nějak definoval, ku podivu ne nějak příliš i teologicky, a pro klid našeho svědomí tahle popisná definice zůstane i uvnitř toho textu hlavního, tedy toho komentáře na fyziku, to znamená jinými slovy, Tomáš na vymezení stvoření názor nezměnil, alespoň ne mezi sepsáním komentáře na druhou knihu Petra Lombarda a na osmou knihu Fyziky Aristotelovy. Takže... Tomáš v tomto textu popisuje to, co nazývá stvořením, popisuje to čistě filozofickými termíny a přesně tahle struktura se nám objeví pak v tom komentáři, tudíž můžeme mít jistotu, že zde mluvíme pokaždé o té samé věci. Hoc autem creare dicimus, šiličet producere rem in esse secundum totam suam substantiam, unde necessarium est a primo principio omnia per creationem procedere. Vlastně ona by nám stačila, ta první věta. Takže creare, které běžně překládáme a rozumíme jako stvořit, míníme, říká Tomáš, dicimus nazýváme, producere rem in esse secundum totam suam substantiam. Vytvořit věc v bytí co do úplné její podstaty. Hned se nastavím terminologie. No to producere se do češtiny, je to prostě doslova jako produkce, akorát jsem se jako chtěl vyvarovat takových jako hodně zúženě chápaných moderních termínů, no prostě produkce dneska chápeme víceméně buď teda jako
výrobní nebo filmová, ale tady by se to asi nehodilo, takže jsem tam prostě nechal to vytvořit, které dál uvidíme, že prostě Tomáš to s tím spojuje, takže to nepovažuji za nevhodné. Res, pozor. Nemysleme si, že res je nutně v Tomášově chápání věc fyzikální. Nejen, že jsou to i věci duchovní, ale pozor, jak Tomáš v té samé knize, v tom komentáři objasňuje, jsou i situace, kde věcí můžeme nazývat čistě pomyslné soucno, tedy soucno, které vůbec nemá žádnou esenci, tudíž ani esenciální definici, nemá žádný akt bytí, není sice něčím, ničím, ale je, řekněme, jenom subjektem vypovídání nebo prostě určitou složkou soudu, a dokonce i to můžeme podle Tomáše nazvat věcí. To jenom říkám, protože někdy ten věc, res, chápeme hodně složujícím způsobem a není tomu tak. I církevní právo například ještě do kodexu piánsko-benediktínského všechny svátosti řadila pod res, pod věc. Dneska tomu tak už není. Takže to je ta res, jo? To je opravdu, řekněme, věc. On to tady jasně myslí, říká producere in esse, takže myslí samozřejmě reálná soucna v bytí, nemyslí v tuhle chvíli ta pomyslná soucna. Mimochodem, i když si pokud někoho zajímá a už na, to, na ten text zapomněl, kde Tomáš tohle rozlišení dělá, tak on tam dokonce vzpomíná, myslím, že Izidorovu takovou, si se trošku přitaženou, ale etymologii, jo? Res jako reálné soucno. A reor reris jako myšlení myšlenky, dostačující k tomu, aby věc byla taky res. Jen tak jako, no, prostě ta res je tam hodně široká, ale tady je relativně úzká, myslí tím reálné soucno, secundum totam suam substanciam. A to je další krásná příležitost, jak si trošku realisticky osvěžit a, jak bych to řekl, prostě updateovat naši znalost scholastiky. No, co je to substancia? No, to není podstata, to není substance. Proto jsem to i přeložil, co do její podstaty. No, protože Tomáš chce říct tu věc prostě do základu. Samozřejmě, že to zahrnuje její esenci, ale to tam substanciam se nemůže přeložit jako substance. Mohlo by se eventuálně přeložit jako esence. Ano, v celé její esenci, tedy ve všech komponentech, které tu věc specificky konstituují. To by byla pravda. Ale nikdy by se nemohla přeložit, aby to bylo ještě správně, tady ta substance v češtině, jako teda jako hypokejmenon, jako substrát. Protože reálná soucna jsou i akcidenty. Někdo by na to mohl namítat, no ale oni tu substanci vyžadují, no to ano, ale prostě stvořit akcident jako nesouvisí bezprostředně se stvořením substance. Sice jí to implikuje, ono by to mohlo být i bez ní, jak potom vidíme v jiných knihách a tak dále, ale opravdu se to nedá takhle striktně spojovat. To znamená, tady musíme opravdu tu substanciám přeložit nějak volně nebo ji tak chápat, ale nestotožňovat ji jako s první aristotelovou kategorií. To by byla opravdu chyba. Můžeme ji přeložit jako esence, s tím, že budeme počítat s tím, že i akcidenty mají svoje esence. Ale pokud nám to jazyk dovoluje, jako čeština to právě dovoluje, a jak jsem to i udělal, domnívám se, že je to nejschudnější cesta. Uvidíte jiné podobné texty, kde Tomáš bude mluvit o substanci jako naprosto otevřeně synonymu k esenci a kde bude mluvit o esenci jako naprosto nepokrytě synonymu k substanci. To neznamená, že scholastikové to měli v hlavě popletené, ale dopřávali si obrovskou terminologickou svobodu. Doby, kdy filozof prostě definuje termín, nejen pojem.
pojem ten je mentální, ale jazykový termín definuje podle pojmu a nikdy se během své kariéry od této definice neodchýlí ani jazykově, natož pojmově, no tak to je úplně jiná doba filozofie, té moderní filozofie. To tady by se velmi těžko hledali, možná až u prvních nominalistů o 100 let později. Jo, ještě můžu, prosím. Ta celá věta by mohla ještě jináž být. Ta může být, že výrazem stvořit míníme uvést věc a bytí a to v jejím celém a úplném soucnu. Místo toho, ty substance tam má to i soucno, je to čistější, ne? Můžete a nemůžete. Do jisté míry můžete mít pravdu, ale už se tak vzdálíte i počtem slov a jako terminologie, že vyvoláte hněv vašich nezrovna přátel, protože Tomáš tady substanci nepoužívá jako striktně kategoriální termín a soucno je docela dost jako odborný termín. A když tam Tomáš o soucnu vůbec nemluví a vy ho tam napasujete, no, tak opravdu riskujete nálet spojenců. No? Já bych se možná právě zeptal, proto si myslím, že to je pro nás jako šťastná věta, že když o ní budeme, když se ji budeme snažit pochopit třeba i v neznalosti právě přesně těch aristotelových kategorií, že třeba člověk, který není vzdělaný v aristotelové filozofii a přečte si ji, výrazem stvořit míníme uvést věc bytí a to v její celé úplné podstatě, tak si myslím, že i člověk filozoficky nevzdělaný může chápat, co to chce říct. No a jestli by se možná mohlo, asi si se na to možná chystal, to provázat s tou druhou větou. No, samozřejmě to... S tou nutností, no, vlastně, že všechno vychází... Ona tam úplně tak nutná není. Já jsem to tam spíš dal, že jako nemám úplně rád věty úplně vytržené jako z kontextu, takže jsem to jako dal, třeba to pokračuje, ale on samozřejmě tam řeší stvoření. Stvoření samozřejmě v Lombardových sentencích řeší teologicky a v zásadě tam implikuje, ale to už když jako opravdu vykládáme tuhle větu, vykládáme díky tomu, co pak následuje. Z téhle věty by někdo mohl říct, no, kde berete tu jistotu, že to všechno víte. Že? No, ten vtip, a to právě bude v tom dnešním čtení a tak dále, ten je v tom, že tenhle typ, jako je stvoření, uvedení v bytí, prostě vylučuje jakýkoliv předchozí substrát, který sloužil jako materiál tomu tvůrci, tomu stvořiteli. Protože tenhle model, no ten znal skoro každý, že jo, v tu dobu, nějaká ta demiurg, síla, princip, tam tu hmotu nějak uplácá. Ale on tady chce říct něco úplně jiného. On tady chce dát odpověď tímhle slovem creare přímo na to, kde se vzala jakákoliv látka, jakýkoliv materiál, jakýkoliv substrát, jakákoliv vůbec bytí. Ne, že přetvořil někdo už něco. To tam potom zazní mnohokrát. Ale pozor, kdyby se to dotáhli na úplnou nicotu, aby to jako bylo košer. No tak se dostanete do strašné kontradikce, a to právě taky uvidíme v tom textu, tak budete mít ex nihilo nihil fit popřený. Tak budete mít nic a zároveň něco. Jak můžete mít něčeho něco? No to si odporuje. No a právě na to, a to vám pak chci ukázat docela i v závěru, zřejmě dává odpověď už sám Aristoteles v 11. knize Metafyziky, když říká tu kouzelnou větu, můžeme se na jednou podívat, úplně tu poslední v tom... V tom té sbírce, úplně na konci. No. Řekněme, že můžeme ten text snad legitimně jako interpretovat jako mezi vkleští tady těch dvou citátů. To je literatura, ale tak, ještě kousek, tak. Myslíš ten text na devátý, ano, promiňte, já se zjedy. Tu čárku vidím před nebo po. A to je skutečně jako klíč tohleto, jo? On říká, ano, ano, ex nihilo nihil fit, z ničeho nemůže se nic uplácat, to by byl nesmysl. A dokonce Aristoteles o tom mluví ještě mnohem elegantněji. Říká, v procesu zrodu a zániku, generace a korupce, vždycky ta
potence předchází ten akt při generaci, tam při vzniku, je něco možné a pak se to stane aktuálním. Něco je možné a pak se to stane aktuálním. Ale pozor, v absolutní dimenzi, pokud se na to díváme jako na tenhle proces, nejenom jako na jednotlivý kroky, ale jako takový, tak paradoxně ten primát, ne časový, ale příčinný, to tam taky v tom textu zazní, počítáme, že by to třeba probíhalo i mimo čas, všechny tyhle ty věci. Takže nenutně časový, ale příčinný. Příčinný primát má akt. A tím právě vůbec vlastně nejsme v pokušení teda jako tvrdit, že z ničeho něco je, ačkoliv všichni vědí, že z ničeho nic být nemůže a že teda ta víra je nějaká absurdní. Ne. Tu jedinečnost má, když se vrátíme do toho prvního textu, právě ten kreator, ten jako jediný první princip, to je ten jediný první akt, který nutně musí být a který kdyby nebyl, tak by nikdy nic nebylo. Žádný další akt, žádná další potence. A protože zároveň Aristoteles odmítá nekonečnou řadu příčin, jak v čase, tak mimo čas, tak jak uvidíme, asi nebude jiné cesty, než uznat první akt, který je sám, který si žádnou potencí a žádnou diferencí svoji jedinečnost s nikým nedělí a od něj teprve pochází celý ten kolotoč zrození a zániku, potenci a aktu. V téhle druhé fázi má primáta potence, ale v absolutních měřítkcích ten primát má akt. Protože kdyby jednou na počátku nebyl akt, tak by nikdy žádná ubohá potence nevznikla. A dokonce nevznikla by ani pluralita nějakých ubohých aktuálních soucen, protože by se mezi sebou museli nějak lišit a to lišení by muselo nastat jenom díky nějakým potenciálním diferencím. To je ale řekněme už moc daleko. Tahle ta linie, proč jediný první princip a z čeho a jak chápeme stvoření, domnívám se, že jsem nějak objasnil. Pokud ne, tak klidně samozřejmě protestujte. Dal jsem to i písemně, protože jsou to věci samozřejmě nevšední, takže chápu, že říkat to jenom ústně by bylo asi dost pošetilé. Trošku techniky, trošku. Vy to asi všichni už znáte, já vím, ale přeci jenom třeba někdo to ještě neznal. A tam si nějak mluví o první substanci a druhé substanci, ne? No, v tomhle zrovna ne. Podívejte, já jsem vám chtěl ukázat jednu věc. Ono je to vlastně věc banální. Všichni studenti se to musí naučit, aspoň v té první fázi. A když chcete číst vůbec Aristotela nebo i jiný klasiky, no tak prostě se bez toho neobejdete a nakonec se vám to stejně dřív nebo později zhnutí. A já považuji za rozumnější se to naučit, než si to nechávat od někoho vnucovat. Jinými slovy, jak dělíme a citujeme text Aristotela a Averroa. Jenom tohle, nic víc. Ve vztahu k Tomášovi, protože Tomáš jeho oba cituje nějaké tělí. Podívejte. Začneme paradoxně od dnešní doby. Od roku 1831 celý vědecký svět, trošku přeháním, ale je to tak, dělí Aristotela podle archetypální edice v zásadě geniálního, přinejmenším velmi schopného německého filologa Immanuela Beckera, který v Berlíně publikoval všechny Aristotelovy spisy v řeštině. A jak prostě ten text pad, tak na tu stránku, tak ta stránka tomu textu dává to číslo do dneška. I když Univerzita v Oxfordu už udělala lepší jako vydání, ale ty čísla se zachovávají i v národních jazycích, když se překládá. Jo? A to jsou ty dnešní vysoký relativně, kromě kategorii, to jsou jedničky, dvojky, že jo?
To jsou ty velký čísla, Becker. Jo? To znamená, že tenhle text Aristotelovy fyziky v řeštině padnul Immanuelovi Beckerovi na stránku 251, na odstavec levý a na řádku 8 tohle slovíčko. Levý znamená A. Přesně tak. A, B. A tenhle systém se zachovává. Dokonce ten systém je tak geniální, že i kdybych vám neřekl název toho díla, natož knihu nebo kapitolu, tak pouze Aristoteles a tohle číslo neodkazuje na žádný jiný text, než na tenhle ten. Becker ovšem žil v 19. století, co bylo předtím. Existuje jen dvojí dělení. Co používá Averroes, a to jsou ty textus. Prostě říká se tomu jednoduše text. A ten text má nějaký číslo arabský. A to jsou ty žďabíčky, na který toho Aristotela nastříhal Averroes. Tady to můžete vidět, jeho textus 4. Můžeme pokročit dál. Jo. Jo, teď to tady uvidíme víc. Vraťme se. To už je Tomášův komentář. Jo, tak určitě řečeno, moc ho tady nevidíme, ale prostě řekněme, ty naše dnešní kapitoly, dnešní běžný kapitola u Aristotela má tak 2-3 stránky. No, a průměrně tohle množství textů Averroes rozdělil na takový 4 až 10 v extrémních případech textů. Takže ty jeho žďabíčky, ty jeho textů jsou opravdu malinký a výborně se citují, protože to se skoro nesplete, to je skoro jak ten Becker. No není to tak dokonalý jako Becker, to byl Germán, že jo. Ale i ten řecký filozof se tomu dokáže přiblížit. A nebo ten arabský filozof, teda, pardon, že jo. Jo, takže to prostě byl úžasný jako gól a od toho 13. do 18. století se normálně používá. Ale vy to musíte znát, no, protože když jste nějakého filozofického autora, tak on to necituje podle Beckera, on to cituje podle Averroa a řekne vám textus 5 a pak vám řekne in commento decimo. V 10. komentáři, no co to je? No to je text Averroa, který odpovídá tomu žďabíčku číslo 10. Ty čísla jsou platný jak pro Aristotela, tak pro ten komentář. Takže můžeš mluvit, co tam zabrá ten paragraf 753, tak, co tam zabrá ta 13. Tak, paragrafy ty byly vložený Leonínou a Marietti. To jsou dva poslední editoři toho textu svatého Tomáše, s kterým budeme pracovat. Jsou to takový jako nějaký rádoby kapitoly, takový odstavce, který se ale nekrajou ani z textus, ani s dnešníma kapitolama, ale když si prostě otevřete latinský originál, to znamená Marietiho a Leonínu, tak tam ty čísla najdete, tak já jsem si ponechal. No. Dali tam jakýsi paragrafy jak pro Aristotela, tak pro Tomáše, ty jsem ale označil jako N, jako číslo, paragraf jako paragraf, číslo jako číslo, textus jako textus. No a když se tam potom někdy podíváme na Aristotela, na Averroa samotného, můžeme pomaličku, či Lukáši, měli tam určitě nějaký odkaz na Averroa. Tady zrovna, víte, můžeme? Jo, já jsem tady třeba schválně to dal celý úplně, jako by se byli ve středověku. Jo? Tady jsem vám dal třeba dva citáty z Aristotela, tak samozřejmě dal jsem tam Beckerovy číslice, že jo, jsme taky dneska, ale zároveň jsem neopomněl i ten textus, abyste prostě viděli zhruba, jak je to roztahaný nebo naopak zkrácený, nebo to, jo. A když se podíváme ještě přímo na toho, ano, tady na tu šestku, mohli bychom se, protože Lukáši na tu šestku pojďte do toho poznámku. Jo, a tady právě jsem to nechal takhle úplně celý, Averroes, in octo physicorum, in octo libro physicorum, na osmou knihu fyziky,
Rozepsal jsem vám to, abyste jako nebyli třeba neklidnění s kratkama. Je to komentum, nebo komentárium, my to skoro nevíme, ale komentum nebo komentárium, prostě komentář. Číslo 4, to znamená, odpovídá tomu textu z 4, to číslo je společný, jak pro ten žďavíček, který se tak pro ten komentář zavedu. A pak jsem vám dal do závorky, z jakého vydání to bereme. Dneska bereme, kromě výjimek, jsou pořád bereme Averroa, když jde o latinu, o scholastiku, z vydání Benátského, Junctina, 1562, svazek čtvrtý, list, ne stránka, list 341, rektor, to znamená ta první, a to písmeno nejbližší velké na okraji stránky je velké E. Takže nechci vás tím dál mučit, jenom tolik. Jo? Tady u Tomáše potom můžeme vyjet na Tomáše, na začátek Tomášova komentáře. Jo, tady se vám nechal, to je Aristoteles. Jo, pardon, ne, to je Tomáš. Marietti a Leonina používají dvojí číslování. Na internetu je taky dvojí. Tak jsem vám tam vložil dvojí, až to bude někde hledat, tak aby prostě to... Ty čísla se rozhodně nekryjou s číslama Aristotela. Je to tak, že tam paragraf je Leonina a no číslo je Marietti? Paragraf je Aristoteles. N.O. je Tomášův text. Další otázky? Já bych dal tady dělat jako vlastně pauzu. Dobře, chceš se dát pauzu v chvíli? Já myslím, že stejně už jako časově, jak jsme to původně měli plánováno, tak už se pomalu chýlíme. Konce nemožno si překročili, protože jsme to měli plánovat do 5 hodin. Nemáme v 6 hodin mši svatou. Dobře, takže já myslím, že zaslouží se to takhle.